Chceš tím pomoct? Dobrý. Ty píčo, to je vysoký, to je strašný. Jedna dolů, no, jako vždycky. To je v pohodě. Teď. Dobrý, už ječí. Drž se v kruhu. Dobrý. Jsou tam jinak páčky, to si musíš zvyknout, no. Kuba, mě tam vadí ta páčka, to je to máš trojku, ne? Já nepadám. Dej tomu. To si musíš zvyknout. Dobrý. Už to dáváš, to vidím. Rozumí závodník. Thank you.
to, tá hej. No, už lítá. Má asi dost.